Jak jsme avizovali, v dnešním díle vám představíme ostravskou artrockovou skupinu Jeseter. Kapela vznikla v lednu 2005 jako projekt ostravských muzikantů s přáním nebo s ambicí zahrát si jednou v životě pořádně pekelnou kládu 15-minutovou skladbu Close to the Edge od skupiny Yes. Při oslavách 30. narozenin kytaristy Jana Gajdici. A odtud taky ten název Jeseter, tehdy se to psalo s Y na začátku. V původním složení s původním názvem odehráli v tomto roce ještě 3 koncerty. No a třikrát a dost, postupně začalo být jasné, že kluci nechtějí pokračovat jenom jako revival skupiny Yes. Klávesáka Davida Straku nahradil Robert Hajduk. Zajímavé je, že tenhle ten pán nikdy předtím žádné kapela na klávesi nehrál. A změnili název. Místo Y na začátku vložili Je, tedy český Jeseter. No a dneska tvoří repertoár vyloženě vlastní skladby. Dnes už mají na kontě 2 CD. To druhé CDčko pokřtili v prosinci loňského roku v Parníku. Kromě již zmiňovaného kytaristy Honzy Gajdici a klávesáka Roberta Hajduka, basu tvrdí Martin Šimíček a za bicími sedí Viktor Dořičák. No a zpěv, to je bez komentáře Toby, to znamená David Tobiáš. A my jsme natáčeli živý koncert ve studiu Hudebního světa. V zahradách stromů starých jabloní podzimní slunce stříbří dech, spálené listí tu jemně zavoní, jen vrásky času na starých zdech. To je to místo, kde mám chuť zůstat dál. Chci, ať ho cítíš tak jako já. Podám ti zralé jablko do dlaní, symbol ten plod stane se náš. Přijmi ho prosím, ať mne to nezraní. Jsi tady první, to si váš. Smíš chodit tam, kde já usínám, v zahradách stromů, tak jako já. Thank you.
zahradách stromů starých jabloní. Podzimní slunce stříbří dech, spálené listí tu jemně zavoní. Jen vrásky času na starých zdech, jen vrásky času na starých. Muza, kdy mě políbila, to bylo někdy podle mě v asi tak ve 4 letech, kdy jsem celkem dost ujížděl na Karlovy Gotovi. A vždycky, když jsem ho viděl v televizi, tak prostě jsem věděl, že ho mám strašně rád. A jeho hlas, ale to je fakt, já jsem ho fakt měl strašně rád. V jeho hlase je něco, co dnešní generace zpěváků už asi nedokáží docenit. A potom jsem vlastně začal chodit do Zušky na bubny. Bubny mě vždycky brali. Potom vlastně jsem začal, respektive prvně jsem si koupil bubny, to bylo v roce 1993. V centru byly hudebniny, pana Šnapky. To bude velice rychle. A byly hudební pana Šnapky a když mi bylo asi 7 nebo 8 let, tak za výlohu měli krásné zelené amatky. Já jsem před tím stál a říkal jsem si, tak to bych chtěl zkusit. To bych fakt chtěl zkusit. A vždycky, když jsem bicí viděl někde ve studiu nebo někde na koncertě nebo kdekoliv, tak prostě mě to lákalo si za to sednout a hrát. No a potom v roce 2009 jsem nastoupil do kapely Jeseter. Začal jsem normálně klasicky, to znamená Liduška od 6 let na klavír. Pak jsem přešel ke kytaře v pubertě a ta kytara mi zůstala do teďka a tady vlastně tak fušu zase na ty klávesy zpátky. To je zajímavé, že já jsem vůbec nevěděl, že Robert hraje na kytaru. Já jsem poprvé viděl hrát na kytaru v kapele Kazachstán, já jsem vůbec nevěděl, že hraje v kapele Kazachstán. A říkal si, já si vzpomínám, říkal si, že jsi skoro kytarista. A já jsem si myslel, že to je brácha Roberta, že to je jeho dvojče. A pak vlastně jsem si uvědomil, že to je on. Je to smutný příběh. Takže on vlastně jediný multiinstrumentalista v naší kapele. Já jsem překvapivě nebyl od začátku v Jeseteru. Přede mnou tam hrál David Straka, to byl takový ten dřevní začátek toho Jeseteru, kdy vlastně ta kapela vznikla jako narozeninový dárek kapelníkovi jeho 40. Nebo 30. to bylo, 50. No, jako takovému kulátému výročí, takže tam se hrály věci od kapely Yes, což z toho názvu je patrné. A protože to kluci potom začali brát tak nějak vážně, že budou dělat svoji tvorbu, tak samozřejmě přizvali mě jako zkušeného spolutvůrce, bych řekl. Dobře. Budoucnost se ve velké míře odvíjí vlastně od našeho kapelníka Honzy, který je hlavním autorem, plus samozřejmě od Roberta, který je takovým druhým autorem. Takže asi od nich. No. Já jsem rád, že si můžu zahrát tuhletu muziku a v podstatě jsem spokojený se svou roli jakože bubeníka. Takže spíš se to bude odvíjet od nich. Ale já si myslím, jak znám Honzu, tak nikam jinam než prostě prog rock a symphony rock a gothic rock a jeseter rock to nepůjde. To bude prostě stále kolem tohoto odvětví muziky. Tak já nevím, no, tak možná, že nám to vydrží do 70 a budeme na Schlager TV dělat třeba nějakou jinou muziku. Ale v každém případě bychom chtěli teďka se vrhnout na takový větší opus, jakoby třetí desku, která bude tematicky taková ucelená a snad to můžu, a já to ještě ani nebudu radši říkat, to nezakřiknu. Takže myslím si, že jako progresivní rok asi ano, ale můžeme se posouvat i někam jinam třeba občas, ať to je trošku barevnější. Thank you.
jdou věrní mládenci do boje za krále, za otce, za matku, do pekla bez ráje. Jdou švarní junáci, křtění jen naděj, s úzkostí na tváři, v nebi se přemění. S přetuchou na srdci, starostí na čele, modlí se mládenci, modlí se v kostele, svou vírou plácí naději v příští den. Každý z nich bude teď vítěz či poražen. Poslušnost na poli, poslušnost na poli, život jim nevrátí. Zemřeli pro krále, zemřeli pro krále, mladí tak neviní, mladí a neviní, mladí tak neviní, mladí a neviní, mladí tak neviní. Jdou věrní mládenci do boje za krále, za otce, za matku, do pekla bez ráje. V dnešním díle vám představíme ostravskou alternativní rockovou skupinu Naked Floor. Kapela je na scéně od roku 1999 a pod taktovkou Alexe Lasáka. Svůj první koncert odehráli v Bumerangu v době, kdy byla jeho dramaturgem Zlatka Holušová. První single Self Motion se třemi skladbami vyšel v roce 2001. O dva roky později následuje druhé třípísničkové demo s názvem Single One. V roce 2008 přišlo album Human Race s 12 skladbami. O rok později se dostali do speciálního výběru Czech do Czechs Colors of Ostrava 2009. No a loni přišel single 2Demo se dvěma novými skladbami a zahráli si chlapi opět na Colorsech. A natočili první videoklip ke skladbě Queen of Someone Else. Repertoár tvoří vyloženě vlastní skladby. Naked Floor, to jsou lídr a kytarista Alex Lasák. Pavel Balon, to je basák. Poslouchej, co jsme posledně říkali o tom veršování. No ale je to pravda, na basu fakt hraje, dokonce i já jsem měl tu čest hrávat několik let po jeho boku. Dobrá, ale dneska po jeho boku pro změnu hraje další kytarista Lukáš Nědoba. A za bicíma se objevil Maďoch, ale za to nositel slavného rockerského jména Petr Novák. My time in desperation anymore. I'm not spending evenings lying alone on a naked floor. All my fear's so strong, it won't let me leave this door. You can't see what I can see, it's me just trying to make you believe. Throw the shadows all away, don't keep them by your side.
try to leave all of your fears shown out there in the past. Why can't you smile at me? I can't believe what I can see. I'm trying to recognize your hidden rage. I'm trying to help you find me. You are one liar who always makes me believe. Soon there will be a time when you are honest. Throw the shadows all away, don't keep them by your side. Try to leave all of your fears shown out there in the past. Why can't you smile at me? I can't believe what I can see. I'm trying to recognize your hidden rage. I'm trying to help you find me. You are the one liar who always makes me believe. Soon there will be a time when you are honest with me. Days I see a figure inside, one who's whispering to me, this is you, you. Já jsem obchodník, takže živím se obchodováním a náš bubeník je student v současné době. Ano, a já za sebe, já jsem taktéž obchodník a náš druhý kytarista se živí advokací. Jako nechci to nějak specifikovat, ale pracuji na pozici manažera ve velké nadnárodní společnosti, která se zabývá telekomunikacemi. Kde zkoušíme, to bych říkat nechtěl, je to ale v Ostravě a zkoušíme jednou, dvakrát, třikrát týdně podle potřeby. Když se chystá jakoby nová deska, tak zkoušíme častěji, když máme prázdniny třeba v letě, tak neskoušíme vůbec. To záleží na tom, co potřebujeme zrovna jakoby nacvičit a dohromady. Tak zrovna pracujeme na písních do nového alba, které bychom chtěli nahrát letos. A ambice, jako všichni muzikanti, chceme hrát pro lidi, chceme hrát co nejvíc, chceme, ať se naše muzika poslouchá, ať nás to baví. To jsou asi naše hlavní ambice. Tak oproti minulým nahrávkám bude jiné, bude hodně jiné, protože díky tomu, že máme v kapele nové bicí, tak zase přišla jakoby nová vlna nápadů. A myslím si, že bude hodně barvité, bude i zvukově zajímavé, bude hodně jiné, než bylo to předchozí. A myslím si, že bude hodně jiné, než to, co se třeba tady dá slyšet. Vzpomínáme v podstatě na každý koncert, ale výborně se nám hrálo na Colors of Ostrava v loňském roce. Jo, za mě asi jeden z úplně taky hodně dobrých koncertů byl právě v Rakousku, jsme hráli ve Vídni na jedné nejmenované soutěži,
kde jsme se umístili v první desíce. To bylo taky velmi zajímavé a pro nás přínosné hlavně. Those feelings are
significant. Pulling out all the stunts can seem to drag you in. In my game.